Hrají si dort nůžkama. Když nemám nůž, tak co mám dělat? Jak se půjdeš, jo? Kolik? Do prkínka. Taký 15 let. Já jsem to chtěla rozstříhat. Počkej, jak teďko. Takhle. Vole. Do prdele. Tam, jo. To je fakt. Tady všichni čekají na dort. Páro. Jo. To se teda krají fakt skvěle. Tak všem řekni. Nebo tam pošlete. Já nevím, tu želatinu. Já to jíst nebudu. Já to nevím. Koukej, já nevím, ale to už nebude. Užij si, více. Ty to stříhám. Jo. Teď to nenávidíš. Ty máš lepší barevnost. Já to rozstříhla. Máš lepší barevnost než já. Barevnost. Tak si to nahraj ode mě. Já ty nůžky jsou ostrý. Neruš, krajím! Další, co teď čekají na dort. Těšíte se na dort? Oni všichni tady stojí, hej. Tak jdou sem. Co jsi říkal? Bez komentáře. A co mám dělat? A čas. Rozkraj to. No a co mám dělat? No ty co tu otázku? No asi to nešlo, ne? Už asi někdy přestřinou má. A co hopla? Ještě, že je... No, jo, Deniso. No. Deniso. Ano. Rybáček. Pojď koza. Rybáček bude koza. Já ji mám za ruce. Nebo za kozu, viď? Jo. A já dělám kozu! Na mě ne, mě ne. No to spíš tak, že se to bude starat. Už to mám! Dort je hotovej! Já si pro dort! Sabinka nenašedaná. Čau. Ale já to nemůžu být. Tak já se mám první. Je tady všichni na dort. No, pronta na dort. No, ne. Ty hopláš, ty udělal. Rybáček, dělej. Dělej kozu. Rybák. Kozu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 203, a jo, ještě 4, 12, 13, 14, 15! Hej, podej si drobáky. Kluci sebrali mobila. Ale ono to je nějak kraj. Tam pod nové. Šedivý a odpadá. To je tak si berte, ale ne. to fakt nejde. Škoda. Nejde to, no. Ale já bych zase vyračí novej. Škoda. Ale ono to fakt nejde. Škoda, že to Ne, ale dobrý. A všichni žerou už. Koukejte na ty nenašraný. Martin nenašraný. Martin dobrý. Jo, odsuňte o mě. Co jsi krajela předtím těma ručkama? Tak prostě vy. Už jde. Kdo? Jo, hned to mrdnou. To vej, rybáček. Další nenašraná. Malej. Malej. Děkuju. Nenažraný. Národ se taky jde. Vem si, já vím, že chceš. Vidím ti to na očích. Teď slintáš. Národ, ty slintáš. Národ by něco jiný. A další. To video mi pak pošle Z krásného dortu skoro nezbylo.
Majstrita. Pořád jste tady všichni. No, tak to je jasný. Prášková. A to jako trhá Rášková. Prášková.